Tak blahopřeju. Dobrý večer, Lucie, děkuji moc krát, děkuji. Řekněte mi, ale úplně upřímně a pravdivě, jak herečka prožívá takovýhle den, řekněme od pozdějšího odpoledne, už tady nejste poprvé a tahle soška už je v pořadí čtvrtá, řekla. No, my už pravidelně s kolegyní Lenkou Krobotovou pravidelně odpoledne se scházíme v salonu, kadeřnickém salonu u naší kamarádky Blanky Haškové, kde se sejdeme se svými maskérkami, kde si popijeme vínečko, jíme, u toho se malujeme, češeme a pak taxikama odjedeme na České Lvy. Jo. A říkáte si, co by tak která z vás řekla, kdyby náhodou si pro toho vášla? To si neříkáme. To vždycky takový fofr, že stihnete říct pár vět. Vy tady budete mít jako Davidské divadlo ještě taky nějakou etídu, jestli se nepletu. Ano, my předáváte hromadně něco. Ano, za Davidské divadlo, 9 členů Davidského divadla předává cenu za minisérii. Já jsem pochopila, že prosadit se ve vaší partě není úplně jednoduchá věc. Jak to máte secvičeno, tak abyste tam Václavu Koptovi neubrali jeho cenné minuty z přímého přenosu. No, my už jsme tady byli na zkoušce odpoledne a na chodbě jsme to secvičovali právě všichni, protože kluci něco vymysleli, tak jsme to zkoušeli, jestli to bude fungovat. No. Tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Fungovalo to na zkoušce. Nevím, co udělá ten stres potom přímým přenosu. Tak vy vypadáte, že ve stresu vůbec nejste, že jste naopak v takové jako příjemné radosti. No, buší mi srdce, jako mám radost obrovskou, ale buší mi srdce. No. Já jsem tady předtím mluvila s Václavem Marhoulem, takže jsem vůbec nestihla vnímat, komu byste bývala byla ráda poděkovala za vlastníky. No, děkuji hlavně Jirkovi Havelkovi, protože on napsal ten skvělý scénář, on to i režíroval. My se známe od školy, já ho mám strašně ráda, s ním se skvěle spolupracuje, takže jsem šťastná, že on díky tomu svým, že je oceněný ten jeho talent, protože je jako scénárista i jako režisér a mám za to obrovskou radost, že vlastníci mají 12 nominací na České Lvy. Vy jste byli 10 dní na place, což je na film poměrně málo. A je vás tam spousta nesmírně silných osobností. Jak jste to dokázali se ukrotit? Protože režisér Havelka říkal, že každý z vás mu něco nabízel mimo plán. Je téměř na zešílení. Tak jak jste se dokázali ukrotit, takže ten film nakonec vznikl? No, já myslím, že to je díky nesmírně laskavosti Jirky Havelky, protože on je opravdu hodnej, on nezvyšuje hlas. Takže když už opravdu řekl, holo, to tak pojďte, tak už jsme věděli, že to už je opravdu jako maximum, čeho on je schopný a všichni jsme se uklidnili, aby jsme mu v tom pomohli, protože jsme cítili, jak je to strašně těžké to ukočírovat opravdu 12 hodin denně tady tu partu. A s takovými individualitami. No, ještě tak. Kdo vás zrušil při natáčení svými hláškami? Andrej Polák, já jsem s ním vůbec... Já jsem seděla vedle něho a vůbec jsme se na sebe nemohli nějaký jako chvíle podívat, že to o mě přijde tak strašně zábavný a vtipný, že já jsem nemohla vůbec s ním hrát z očí do očí. Jo, tak já bych právě přísala třeba na osvědčeného Jiřího Labuse, ne, jsou tam ten ještě... Ten byl daleko. Jsou tam ještě žávější koně. Jaká bude oslava dneska? Je to vůbec nevím, to jsem sama zvědavá, jak to dopadne. Slavíte, když se něco povede v rámci divadla a je vás tady víc, konec konců Davidské divadlo je taky v nominacích a tak dále, slavíte společně nebo si tady prostě dáte jenom skleničku a potom už v Davidském divadle žádná oslava nenastává? Ježíš, tak to nevím, určitě se tady budeme potkávat a i se všema to oslavíme, takže je tady spousta kamarádů, takže se na to moc těším.